si dělá to svý. A když on by náhodou sám přišel, přiřadil se, pochválím ho odměně. Super. Ještě ho utravujte. Dokud on neudělá to, co potřebujete, tak ho bohužel. Pořád jdeme, ještě jdeme, až budeme tady na cestičce. Pochválíte, odměním. Super, až budeme v úvod patřit. Máme, že je zábavná, tak on to začne nějak. Já se tím nebudu přehánět. Takový pak máte mnohem méně práce. Máš to pak nějaký nebezpečný. Budeme pouštět. A zase až třeba u auta červeného.